Bych předal slovo panu Steinbrochovi, který se postará o představení dvou legend, které budou přijmuty do tohoto společenství. Dámy a pánové, přeji vám dobrý den, dobrý předvánoční den. A tak, jak je tady již tradicí od roku 2005, budeme mít tu čest přijmout do našeho společenství legend další dvě významné osobnosti historie fotbalového klubu Bohemians. V roce 2005 jsme s tímto projektem začali. První naší legendou byl Toníček Panenka a potom to šlo v rychlém sledu přes Jardu Kamenického, Karolka Dobijáše, Dalibora Slezáka až k těm posledním třem, které jsme vyhlašovali o loňských Vánocích s Klokanem v roce 2009. A vzhledem k tomu, že jsme v letošním roce hráli se zápasy první ligy na stadionu v Edenu, kde jsme se nedomnívali, že by bylo vhodné uvádět hráče do společenství, tak jsme si to nechali až na tyto dny, na letošní Vánoce s Klokanem. Takže do loňského roku, do roku 2009, bylo do společenství legend přijato celkem 43 osobností a v letošním roce přichází osobnost číslo 4. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil legendu číslo 44, Mirka Příložného. Mirek Příložný působil u nás poměrně kratší dobu, ale během té doby, když k nám přišel, a přišel k nám z Mladé Boleslavy, předtím hrál za Slávy, jinak je odchovance fotbalu v Bílině. Během té kratší doby, kdy u nás byl, se mu podařilo získat s Bohemkou v sezóně 1982-83 náš dosud jediný mistrovský titul a byl hráčem, který hrál s Bohemkou i v poháru UEFA v té historické sezóně 82-83, kdy Bohemka postoupila do semifinále. A pamětníci té doby pamatují, že už v prvním kole Bohemka porazila Admiru Vídeň doma 5-0 a Míra Příložný dal 3 góly. V dalších potom podzimních zápasech doma Saint-Étienne v nezapomenutelném zápase 4-0. A Míra Příložný dal opět branku a tu pátou poháru UEFA střelil v zápase se Servette Geneva, vítěznou z penalty 3 minuty před koncem. Ta vítězná byla na 2-1 a Bohemka postoupila do čtvrtfinále. Pak jsme ještě zvládli Dundee a vypadli jsme až s Anderlechtem. Míra Příložný se významným způsobem zasloužil i o ten mistrovský titul. Nastoupil ve 24 zápasech, ve kterých střelil 6 branek. Jinak jeho ligová bilance se zastavila na 170 ligových zápasech a 56 gólech. Kdo dneska může říct, že by tolik branek střelil v první lize? Takže Míra Příložný, bombardňák a střelec. Mirku, vítáme vás ve společenství legend a jsme rádi, že vás možná srdečně, je to správný. Tak. Rád, že jsem se zvolil.